Česká televize uvádí rakouský dokumentární cyklus Habsburkové. Historie jednoho evropského rodu. Podstatou dějin je změna. Pouze v pohybu, ať je jakoli bolestný, je život. Jakob Burckhardt. Díl třetí. Nové poslání. Úkol ve střední Evropě. V roce 1740 zemřel císař Karel VI. S ním zanikla mužská linie Habsburků. Po třech stoletích nepřetržité vlády nyní hrozila ztráta koruny a moci. Zdálo se, že dynastie je u konce. Karel VI. Uzavřel smlouvy s celou Evropou, aby zajistil následnictví své dceři Marii Terezii. Tato mladá žena, žijící ve šťastném manželství s Františkem Štěpánem Lotrinským, byla již dávno pro tento vysoký post předurčena, ne však připravena. Dodrží smluvní partneři své slovo? Z Bavorska přišel nepřátelský signál. Nebylo to poprvé, co se Wittelsbachové postavili proti Habsburkům. Rodinné svazky nebyly překážkou, právě naopak. Ze svého sňatku s Marií Amálií Habsburskou odvozoval bavorský kurfiřt Karel Albrecht svůj legitimní nárok na císařskou korunu. V tomto smyslu se vykládaly starší dokumenty. Karel Albrecht se již nechal portrétovat v póze panovníka a svému sídlu, zámku Nymphenburg, dodal imperiálního vzhledu. Jedno bylo jasné. Samotné Bavorsko nemohlo být pro Rakousko nebezpečné. Co když si ale najde spojence? Například Francii, která často vystoupila jako ochránce Bavorska, tradičního protivníka rakouského domu. Ve Versailles sice byly smlouvy Karla VI. Uznávány, ovšem diplomacie 18. století přistupovala k úmluvám a ujednání bez skrupulí. Její síla spočívala v obratné volbě slov v dvojznačné formulaci. Tak se říkalo, jménem krále Francie uznává úpravu dědické posloupnosti, ovšem pouze pokud tím nebude omezeno právo třetího. Tím vyslal Ludvík 15. Marii Terezii zřetelné varování. Politickou mapu Evropy utvářela rovnováha sil. Nyní však vypukl v říši zápas o následnictví a habsburská monarchie se ocitla v nejvyšší tísni. Vedle Bavorska, které vyhlásilo rakouskou válku a bylo výrazně podporováno Francií, se objevil nový silný soupeř Braniborsko, Prusko. Ostrý profil jeho politiky se nikterak nekryl s jeho geografickými konturami. Prusko sestávalo z izolovaných, rozptýlených provincií, byl to roztříštěný státní útvar, který toužil po sjednocení. Pruská expanze začala až koncem 17. století. Vojenské úspěchy doprovázel hospodářský rozkvět nové územní mocnosti. Řídce osídlená země se vyvinula v modelový stát s rychlým růstem obyvatelstva a zvyšujícími se příjmy. V Prusku vládli Hohenzollernové, jejichž ctižádostivost Habsburkové až příliš dlouho podceňovali. V roce 1740 došlo v Berlíně, stejně jako ve Vídni, ke generační výměně. Marie Terezie byla kdysi málem provdána za mladého muže, jenž nyní nastoupil na pruský trůn jako Fridrich II. A zatímco ona teprve hledala podporu, Bedřich se již připravoval k úderu na Rakousko. Ihned jsem se rozhodl požadovat Slezské knížectví, na něž můj rod měl velice odůvodněná práva, napsal Fridrich II. Ve vzpomínce na svou první válečnou akci. Rok 1741. Rakousko je napadeno ze všech stran. Stát a armáda však stojí před zhroucením. V této situaci
odjíždí Marie Terezie do Bratislavy, aby se nechala korunovat za uherskou královnu. V průběhu dějin Uhři opakovaně vystupovali proti rakouskému domu. Nyní však byli povoláni, aby habsburskou monarchii zachránili. Marie Terezie potřebovala peníze a vojáky a uznání svého manžela Františka Štěpána jako spoluvladaře. Toho všeho dosáhla až po dlouhých a úporných jednáních. Její korunovace 25. června 1741 se však změnila v triumf. Zapomněla snad v tomto slavnostním okamžiku, že její existenci ohrožují evropské armády. Její manžel, František Štěpán Lotrinský, se obřadu nesměl zúčastnit. A tak se jako ostatní měšťané tísnil v bratislavských uličkách, aby alespoň spatřil toto nádherné divadlo. Nakonec vyjela Marie Terezie podle starého zvyku na korunovační pahorek a pozvedla meč do všech čtyř světových stran jako výraz ochrany a zároveň požehnání. Přinejmenším uherskou korunu ji už nikdo nemohl upřít. Pocházeli z divokého východu Uher a všude, kam přišli, šířili strach a hrůzu. Panduři, elitní vojáci Marie Terezie. Bojovalo se na mnoha frontách, neboť každá válčící strana měla silné spojence. Bavorsko a Prusko vytvořili alianci s Francií a Španělskem, za Rakousko bojovali Anglie, Holandsko a Polsko. V zájmu evropské rovnováhy nesmělo být vítězů ani poražených. Ale jak blízko k sobě byly štěstí a neštěstí. V roce 1743, kdy se Marie Terezie ubírala po staré královské cestě Prahou, byl konec války ještě v nedohlednu. Nepřátelé Habsburků v říši zvolili za císaře Karla Albrechta z rodu Wittelsbachů. Panovníka bez lesku, který po třech nevýrazných letech vlády zemřel a udělal místo Františku Štěpánovi Lotrinskému. Marii Terezii zůstaly zachovány všechny ostatní tituly a úřady monarchie a tím i vlastní výkon moci. V roce 1743, kdy se Marie Terezie vydala na korunovaci na Pražský hrad, ještě nevěděla, že nejbohatší provincie monarchie, Slezsko, bylo ztraceno ve prospěch Pruska. Nikdo jí však nemohl vzít jistotu, že ve válce i v míru je pro své národy jedinou povolanou. A tak přijala českou korunu v pyšné pokoře s následujícími rozhodnými slovy. Tato koruna je těžší než ta v Bratislavě, vypadá jako šaškovská čepička. Její majestát měl lidské rozměry. To je dobře vidět na monumentální stavbě, která měla reprezentovat její vládu, zámek Schönbrunn na okraji císařského sídelního města Vídně. Marie Terezie začala se stavbou 4 roky po nástupu k moci a uprostřed války. Všechny korunní země museli poskytnout zvláštní poplatky. Ze Schönbrunnu měly být Versailles, Habsburské říše, ale útulnější a intimnější. I v dobách, kdy musela Marie Terezie tvrdě bojovat, přiváděla pravidelně na svět děti. Ihned po začátku války se narodil Josef, dlouho vytoužený následník trůnu. Celkem dala Marie Terezie život 16 dětem, z nich 6 zemřelo předčasně. Nebyla to jenom radost z mateřství, ale také starost o zachování dynastie. Nové habsbursko-lotrinské pokolení muselo vzkvétat a přinášet mnohé plody. Její domácký vedený dvůr se nápadně lišil od nesmírné marnotratnosti jiných knížecích domů. A společnost, k níž sama patřila, posuzovala bez pokrytectví. Žijeme na tomto světě proto, abychom pro naše spoluobčany konali dobro. Naše úloha je nanejvýš odpovědná, neboť zde nejsme sami pro sebe a už vůbec ne proto, abychom se bavili. Obraz od arcivévodkyně Marie Kristýny zachycuje habsburskou rodinu v úplném soukromí. Marie Antoaneta se sourozenci při Mikulášské nadílce.
císař v pantoflích, lásky plně obsluhovaný svou ženou. V každodenní politice hrál František Štěpán jen vedlejší úlohu. Měl však organizační talent a ekonomické schopnosti, které většina Habsburků postrádala. František Lotrinský nedělal dluhy, ale zisky. Spekuloval na mezinárodní burze a své peníze investoval do výnosných obchodních a zemědělských projektů. Čeho se František Štěpán dotkl, měnilo se ve zvonivé mince. Tyto mince však nesly portrét jeho ženy. Tereziánský tolar dlouho platil jako nejlepší měna světa. Jaká to hudba pro uši vídeňských finančníků. V Berlíně se ozývaly tiší tóny. Friedrich II. Je vyluzoval na svou flétnu. Pruský král jako milovník krásného umění chtěl tak vyvrátit mínění svých protivníků, kteří v něm viděli jen válečníka a agresora. Pro Marii Terezii zůstal netvorem, monstrem. Jeho hrou se nenechala očarovat ani v období míru. Monstrum anebo Sinmus. Friedrich byl snad obojí v plné protikladnosti. Myslel jako filozof a jednal jako panovník. Vládl autoritářsky, avšak jeho činy a myšlenky byly protchnuty duchem osvícenství a sám se snažil vtělit tohoto ducha do politiky. S Voltairem, nejbystřejším mozkem své epochy, navázal krátké, především intelektuálně přínosné přátelství. S pronikavým úsudkem tohoto Francouze mohl Friedrich poměřovat svou vlastní státnickou moudrost. Zámek Sanssouci v Postupimi. Zde sídlil král, jen chtěl být prvním služebníkem státu. Při přeměně Pruska prokázal Friedrich skutečnou politickou velikost. Jeho reformy byly příkladem pro celou Evropu. Zavedení povinné školní docházky, náboženská tolerance, ochrana cizinců pronásledovaných a vyhnanců. Za války i v míru měl Friedrich Veliký na zřeteli jen jeden cíl – prospěch Pruska. V roce 1756 je Prusko už téměř jednotným státním útvarem, když opět vzplane boj o Slezsko. Friedrich předejde své protivníky vojenskou ofenzívou. Vítězství se střídají s porážkami a Prusko bojuje 7 let o svou existenci. Kdo pro sebe rozhodne poslední bitvu? Friedrich Veliký anebo Marie Terezie? Marie Terezie, stejně jako Friedrich, by do bitvy nejraději vytáhla sama. Tato 7letá válka byla její odvetou. Friedrich boj začal, ale ona ho vyprovokovala. Marie Terezie chtěla získat Slezsko zpět za každou cenu. Friedrich musel uhájit Prusko v celé jeho nově nabité velikosti. Oběma šlo o svrchovanost nad střední Evropou. Jejich spojencům šlo o mnohem víc. Tyto aliance se od základu změnily. Anglie a Holandsko stály nyní na straně Pruska, zatímco Rakousko podporovali Rusko a Francie. Anglie a Francie však vedly vlastní válku o zámořské kolonie. Na evropských bojištích se rozhodovalo také o osudu Ameriky. Sedm let krveprolití, avšak žádný strategický průlom. Prusko schudlo a vyčerpalo se. Rakousko bylo vysílené a vysoce zadlužené. V roce 1763 je konečně uzavřen mír. Slezsko zůstává v pruském držení. Po všech ztrátách došla Marie Terezie k názoru. Lepší průměrný mír než šťastná válka. Její manžel František Štěpán se však zaručil zastát veškerým svým soukromým majetkem a umožnil tak finanční ozdravení monarchie. V
roku 1765 cestuje císařská rodina do oblíbeného Tyrolska, do Innsbrucku. Je ohlášena knížecí svatba a s ní také jedna politická událost. Ve velkoryse postaveném innsbruckém Hofburku se nekoná jen předání nevěsty, ale také předání území. Druhý syn císařského páru, Petr Leopold, si bere Španělku Marii Ludviku a dostává od svého otce velkovévodství toskánské. Vzpomínal František Štěpán na to, že téměř před 30 lety navštívil Toskánsko s Marií Terezií, na počátku jejich dlouhého, velmi harmonického manželství. On, císař, se spokojil celý život s úlohou prince a manžela a respektovala radost své ženy zvládnutí. Při slavnosti v Innsbrucku ho zastihla smrt. Marie Terezie již nikdy neodložila smutečný šat. Její bolest byla nesmírná, ale úřad měl přednost. Císař je mrtev, ať žije císař. Josef II. Nastoupil po svém otci a prohlásil: velké věci se musí uskutečňovat naráz. Opravdové vyhlášení boje 24-letého muže. Spoluvladař Marie Terezie dává od začátku najevo, že chce také společně vládnout. Ze společného vlastnictví koruny odvozuje právo, dokonce povinnost, obnovit stát a jeho heslo zní: vše pro lid, nic prostřednictvím lidu. Josef II., jak ho viděli jeho podaní, jednomu moravskému sedlákovi vzal z rukou pluh a sám oral pole. Obraz orajícího císaře měl velkou propagandistickou cenu. Pro Josefa byla celá monarchie polem pro jeho reformy. Tento revolucionář z boží milosti daroval státu mnohamilionové dědictví po svém otci. Drasticky omezil náklady na udržování dvora, otevřel pro veřejnost císařské obory a zahrady. Jeho zájmy se soustředily na blaho státu a jeho obyvatel a přece o něm Marie Terezie říkala: jak může být panovníkem někdo, kdo nemá rád lidi? 15 let vládli matka a syn společně. Pro oba to byl bolestný proces, konflikt generací a světových názorů. Marie Terezie patřila ještě do doby baroka, zatímco Josefa utvářely myšlenky osvícenství. V tomto období se rychle střídalo světlo a stín. Kadeře museli pryč. Nemravnost byla tvrdě trestána. Nad ctnostný život občanů dohlížela zvláštní komise. Cizoložníci platili vysoké pokuty. Hříšné ženy byly zavírány do kláštera. Na druhé straně Marie Terezie zrušila mučení. Humanitární čin, na nějž měl jistě vliv Josef II. Při svých reformách jednala pragmaticky, bezpečně vedená instinktem. Bez pochyby také usilovala o spravedlivější uspořádání společnosti. Mechanický tkalcovský stav, významný vynález 18. století. Technickému pokroku odpovídala hospodářská a společenská změna. Pro řemeslníky se staly ostrou konkurencí manufaktury, které vyráběly masově a tudíž levněji. V této raně průmyslové době vznikly dvě nové vrstvy. Námezdní dělníci jako předchůdci městského proletariátu a podnikatelé jako předchůdci moderní buržoazie. Stanovila si Marie Terezie tuto výzvu? Svůj plán centrálně řízené ekonomiky nemohla v mnohonárodnostní říši uplatnit. Avšak tovární výrobu podporovala ve všech částech monarchie a rovněž nechávala stavět vzorová sídliště pro dělníky. S vlastním lékařem a učitelem a s továrním kostelem, protože Marie Terezie především pečovala o blaho duší svých podaných.
Plně v tradici Habsburků vyznávala oddaně katolickou víru. Marie Terezie spojovala radost ze života s přísnými mravy, panovačnost s oddanou zbožností. Po celou dobu její vlády bylo náboženství určující linií její politiky. Přesto mnoho jejich reform směřovalo proti přímému vlivu katolické církve. Duchovenstvo mělo jako všechny ostatní stavy podléhat světské moci. Marie Terezie sekularizovala školství a zavedla povinnou školní docházku podle zásady: škola je a zůstane politikum, to znamená součást veřejného života. Tak byla již připravena cesta k josefinismu. Temná kapitola věku světla. Odpor Marie Terezie vůči jinověrcům, zvláště židům. Neznám horší mor pro stát než tento národ. Jednou uprostřed zimy nařídila vyhnání českých židů z Prahy. Teprve po protestech v mnoha částech Evropy své nařízení odvolala. Marie Terezie byla vyloženě netolerantní. Nicméně k jejím nejbližším důvěrníkům patřil muž bez předsudků, konvertovaný žid a svobodný zednář Josef von Sonnenfels. Proslavil se nejen jako právník, ale také jako spisovatel a spoluzakladatel vídeňského Burgtheatru. 4 desetiletí spravoval tento muž státní záležitosti. Václav hrabě Kounic, obratný diplomat ze staré školy a politik s výhledem do budoucnosti. Dosáhl změny aliancí, velkého usmíření mezi Rakouskem a Francií. Kounic dominoval zahraniční politice, podílel se však také na vnitřních reformách. Marie Terezie měla při volbě svých rádců v skutku šťastnou ruku. Vídeň v 18. století. Císařské hlavní město skýtalo pestrý obraz plný kontrastů. Mezi přepichem šlechty a bídou dělníků se rozvíjelo zámožné a sebevědomé měšťanstvo. Marie Terezie však nepustila otěže z rukou. Před svou všemocnou matkou se Josef často uchyloval k útěku. V roce 1769 odjel ke svému bratru Leopoldovi do Itálie. Leopold byl zjevně miláčkem štěstěny. Své schopnosti mohl prokázat dříve než Josef. Vše, co měl císař v plánu pro celou monarchii, velkovévoda už uskutečnil ve Florencii, výkladní skříni Toskánska. Vztah obou bratrů nebyl bezkonfliktní. Mladší se cítil stále poručníkován a kontrolován. Josef však Leopoldovi důvěřoval. Leopold se svou rodinou se usadil ve Florencii. V paláci Pitiů, někdejším knížecím sídle Medičejských, se nyní rok co rok rodil malý Habsburg. Toto rozrůstající se potomstvo přišlo Josefovi velmi vhod. Jen dál, milý bratře, přiváděj na svět zdravé děti, státu to poslouží a já jsem zbaven povinnosti mít ženu. To napsal císař, který v mládí dvakrát ovdověl a již netoužil po radostech manželského života. Jeho vášeň pro cestování však nezeslábla. Josef, jak se říkalo, vládl z dostavníku. V roce 1777 se vydal do Paříže jako vždy inkognito pod jménem Falkenstein. Bez jakékoliv obřadnosti navštěvoval nemocnice, obchodní a soudní instituce. Chtěl prověřit státní teorie francouzských osvícenců v praktickém životě. Josef však také přijel navštívit svou sestru Marie Antoinette, která žila ve Versailles. Marie Terezie uplatňovala v skutku evropskou sňatkovou politiku. Bez ohledu na city svých dětí. Štěstí jim to však nepřineslo. Usmíření mezi Habsburky a Bourbony
bylo stvrzeno královským manželským svazkem. Marie Terezie provdala svou nejmladší dceru Marii Antoanetu za Ludvíka 16. Všechny pohledy byly upřeny na Versailles. Jak si Rakušanka povede jako francouzská královna? Po boku svého slabého manžela se Marie Antoaneta stala absolutní královnou společnosti. S jejím jménem je spojena jedna epocha umění, životní styl, rokoko. Lehkost bytí, požitkářství a marnotratnost. Variace marnivosti, předstíraný cit, život, hra. Má dcera běží velkými kroky vstříc své zkáze, prorokovala Marie Terezie. A Josef varoval svou sestru. Když nezabráníte revoluci, bude krutá. Mnohem pozitivněji posuzoval Josef pruského krále. Obdivoval Fridrichovi vojenské úspěchy a orientoval se na vedení pruského státu. Osobní setkání obou monarchů vzbudilo nesmírný rozruch a velké spekulace. Zblížilo se konečně Prusko a Rakousko? Starý Fridrich a mladý Josef se v mnohem shodovali, i když ze soupeřů se nemohli stát žádní přátelé. Jejich schůzka však uvedla do chodu politickou akci, která o dva roky později vyústila v rozdělení Polska. Polsko, slabé království s voleným panovníkem, se stalo rukojmím evropských velmocí Ruska, Pruska, Rakouska. Roku 1772 ztratilo Polsko téměř třetinu svého území. Halič a Vladiměřsko připadly Rakousku. V roce 1793 musela tato těžce zkoušená země postoupit další oblasti Rusku a Prusku. O dva roky později si tyto tři mocnosti rozdělili celé Polsko a nechali ho zmizet z mapy. Josef se na dělení kořisti podílel proti vůli Marie Terezie, proti její vůli se také spojil s ruskou carevnou Kateřinou. V roce 1780 se setkali poprvé ctižádostivý, vypočítavý Josef a stejně bystrá jako marnivá Kateřina. Jejich společným cílem bylo oslabení a izolace Pruska. Stíny v životě Marie Terezie se prodlužovaly. Již nerozuměla Josefovu politickému stylu. Vládla 40 let, její doba však již minula. Neodvolatelně končila jedna epocha. Marie Terezie zemřela 29. listopadu 1780 ve zbožné víře. Konečně se opět setkala s Františkem Štěpánem. Barokní náhrobek v kapucínské kryptě je svědectvím její velké lásky, ale také pomníkem její silné vlády, která ovlivnila jeden celý věk. Obyvatelstvo Habsburské říše přijelo smrt Marie Terezie lhostejně. Vládl již duch jiné doby? Ve Vídni se usadil Wolfgang Amadeus Mozart. Stal se tvůrčím korunním svědkem nové éry. Josef II. Chtěl stát rychle modernizovat. Roku 1781 zrušil nevolnictví. Díky této reformě se značně zlepšily podmínky rolníků. K nejvýznačnějším ustanovením patřilo právo svobodné volby povolání, právo volně se ženit a volně nakládat se svým majetkem. Jeden výnos následoval za druhým. S tolerančním patentem získali protestanti téměř všechna občanská práva. Podporoval však také postavení židů a jejich začlenění do společnosti. Reforma zhora. Josef, osvícený despota, se snažil řídit a spravovat stát centralisticky. Jeho reformní úsilí naráželo také na odpor církve. Na jedné straně zřizoval mnoho nových far, které měly změnit péči o duši ve skutečnou sociální pomoc. Na druhé straně zrušil nesčetné kostely a kláštery.
Duchovní se měli připravovat na svou dráhu úředníků v černém oděvu ve státních školách. Josef snížil počet svátků a omezil poutě a procesí. Tyto zásahy přiměly papeže Pia VI. K osobní návštěvě Vídně. Avšak jednání s císařem byla neúspěšná, protože Josef trval na svém. Tento měšťácký panovník se nezvětšnil paláci, ale obecně prospěšnými účelovými stavbami. Zde ve věži bláznů byli kdysi léčeni duševně nemocní. V roce 1784 otevřel Josef vídeňskou všeobecnou nemocnici, vzor pro mnoho špitálů v Evropě. Ve 111 nemocničních pokojích bylo místo pro 2000 pacientů. Byla zde také porodnická klinika pro svobodné matky. V Paříži se císař seznámil se sociálními a hospodářskými institucemi. Podle francouzského vzoru založil ve Vídni akademii pro vojenské lékaře Josefínum, nejelegantnější památník období reform. Člověk 18. století za sklem. Objekt výzkumu a symbol doby. Josef II. Založil tuto sbírku anatomických voskových preparátů. Dodnes mají fascinující účinek. Tak se viděl člověk ve světle osvícenství protchnut novými poznatky o své podstatě. Lidské tělo, model pro organismus státu, nic nemělo zůstat skryto. Za Josefa se rozvíjel systém dozoru a kontroly, který teprve z občanů udělal skutečné poddané. Josef II. Vládl 10 let. Josefinismus ho přežil mnohem déle. Jako rakouský způsob státem řízeného pokroku a duchovně osvícené byrokracie. V Toskánsku probíhala tichá revoluce. Josefův bratr Leopold vybudoval za 25 let vzorový stát. Díky stavbě kanálů a zavodňovacích zařízení byla získána úrodná půda. Leopold dával stavět modelová venkovská obydlí, která stělesňovala jeho představy o moderním zemědělství. Padly celní bariéry a obchod s obilím měl volnou cestu. V toskánském velkovévodství dostala podobu nová Evropa. Věřím, že každá země má mít základní zákon nebo smlouvu mezi panovníkem a lidem. Věřím, že výkonná moc přísluší panovníkovi, avšak moc zákonodárná lidu a jeho zástupcům. Těmito slovy se Leopold přihlásil k rozdělení moci. Byl to jediný Habsburg, který se zastával konstituční monarchie. Po svém otci Františku Štěpánovi zdědil zájem o přírodní vědy. Také jeho politické reformy měly experimentální charakter. Novinky byly nejprve zavedeny v menších městech a oblastech a teprve po přiměřené zkušební době byly přeneseny na celý stát. Habsburkové Josef a Leopold jsou často označováni za filozofy na trůně. Jejich styl vlády skutečně ovlivnili myšlenky doby. Osvícenství v teorii a praxi. Abstraktní myšlenky byly často předstiženy konkrétními opatřeními. Leopold ve své chemické laboratoři studoval mechanismy přírody, které se staly základem jeho pojetí státu. Jako první panovník v Evropě zrušil trest smrti. Zavedl příkladné humánní trestní právo. Vybudoval však také silnou tajnou policii, aby mohl kontrolovat nálady v zemi. Leopold sám sepsal početné tajné spisy o stavu rodiny a stavu monarchie.
vůči svému bratru Josefovi choval hlubokou averzi. Nestrpí žádný odpor a je plný svévolných násilných zásad. Přesto se Leopold cítil nucen přivést svého nejstaršího syna Františka do Vídně, kde byl pod Josefovým vedením vychováván jako příští panovník monarchie. Josef mladého muže tvrdě zkritizoval, zjistil totiž u Františka lenost v jednání a myšlení. Josef naproti tomu svým jednáním a myšlením předběhl svou dobu. Svou reformou zhora zabránil v Rakousku revoluci. Věřil, že koná vše pro lid, avšak lid ho nemiloval. Jeho chování bylo příliš strohé, jeho postup příliš radikální. Časem musel mnoho zákonů opět odvolat a nakonec napsal pln hořkosti. Nic jsem nevykonal, jen jsem chtěl. Josef zemřel 20. února 1790. Tento nejpokrokovější ze všech Habsburků ztroskotal na vlastní netrpělivost. Leopold nastoupil po Josefovi jako císař, ale jeho moudrá vláda trvala jen 2 roky. Zastínila ji událost, která zasáhla Versailles jako bouře a změnila starý režim v trosky. Marie Antoaneta, královna Francie, stělesňuje všechny pošetilosti starého režimu. Je povrchní, marnotratná a silně konzervativní. Ve Versailleském parku si dává postavit umělou vesnici. Zatímco venku na venkově vládne bída a hlad a sedláci se bouří, Marie Antoaneta inscenuje ve svém venkovském fantastickém světě živé pastýřské hry. Když cena chleba dosáhla neúnosné úrovně, situace v Paříži se dramaticky vyhrotila. 14. července 1789 zaútočili ozbrojené lidové zástupy na státní věznici Bastilu. Tento čin zapůsobil jako signál. Francouzskou revoluci roznítila bída nejnižších vrstev, avšak na tomto politickém převratu měl významný podíl třetí stav, měšťanstvo. V srpnu 1789 byla vydána deklarace práv člověka a občana. Začínala slovy: lidé se rodí a zůstávají svobodni a v právech rovni. Na konci 18. století se střetly mnohé konfliktní linie a právě to učinilo revoluci tak krvavou a plnou rozporů. Moc a lesk francouzského království dlouho zastírali, jak silně jsou již rozvráceny jeho základy. Osvícenská šlechta a měšťané se obrátili proti strnulému systému. Brzy monarchie nedokázala čelit radikalizující se náladě. 21. září 1792 byla Francie vyhlášena republikou. Všechna nenávist se soustředila na královskou rodinu, jejíž náklady na dvůr uvrhly stát do dluhů. Ludvík XVI. Byl prohlášen za velezrádce a odsouzen. S popravou krále padly poslední zábrany. Po lidovém povstání v květnu 1793 začala vláda Jakobínů, vláda teroru proti nepříteli i příteli. Za necelý rok zahynulo pod gilotinou 40 000 lidí. Marie Antoaneta, někdejší lehkomyslné stvoření, se stala tragickou postavou. Ve vězení byla odloučena od svých dětí, její syn Dauphin zmizel ve víru revoluce. Jeho osud zůstal neobjasněn. Ona sama snášela všechna myslitelná ponížení. Při procesu s Marií Antoanetou byl rozsudek dán předem. Před nelítostným tribunálem však vystupovala statečně a hrdě a odpovídala s velkou důstojností. Teprve v neštěstí člověk pozná, kdo je. Na konci Marie Antoaneta prokázala onu lidskou velikost, která jí jako královně chyběla. Poslední cesta.
nekonečná opuštěnost mezi zástupy. Stejně jako její život, je veřejná i její smrt. 16. října 1793 pod gilotinou. Teprve mnohem později byl pro královský pár postaven důstojný náhrobek v katedrále Saint-Denis. Marie Antoaneta byla hluboce spjata s epochálními událostmi své doby, tvořila dějiny a za to zaplatila životem. Revoluce urychluje běh dějin. Evropa vyhlašuje Francii válku a musí kapitulovat před mužem, který také ukončuje revoluci, Napoleon Bonaparte. Vlna nacionálního nadšení ho vynáší nahoru. Pod jeho vedením najde roztříštěná společnost zase sama sebe. Po nevídaném vítězném tažení Evropou je generál u cíle svých tužeb. 2. prosince 1804 se dává Napoleon korunovat za císaře Francie. Tímto imperiálním gestem zároveň zpochybňuje staré římsko-německé císařství. Trpká výzva pro Habsburskou dynastii. Ve Vídni musí bezmocně přihlížet, jak Napoleon posiluje suverenitu německých knížat. Pod jeho záštitou vystupují z Říšského svazku a združují se v Rýnském spolku. František Habsburský nemá jinou volbu. 6. srpna 1806 vyhlašuje zrušení svaté Říše Římské. Tím končí jedno tisíciletí evropských dějin. František se musí vzdát říšské koruny. Předtím však již přijal dědičný titul rakouského císaře. Napoleon na pochodu. Jeho válečná tažení vychylují kontinent z politické rovnováhy. Mapa Evropy se mění ve stále kratších obdobích. Rakousko je stále více vytlačováno na východ. František vidí v Napoleonovi nejen nepřítele, ale přímo revolucionáře. Jeho strach z revoluce se mění ve strach z každé demokracie. Zdá se, že Rakousko je proti francouzské převaze bezmocné. V roce 1809 stojí Napoleon podruhé před branami Vídně, v arcivévodovi Karlovi však najde svého přemožitele. Habsburg porazí Napoleona v otevřené bitvě v U Aspern. Toto první vítězství bylo oslavováno jako vlastenecký hrdinský čin. Arcivévoda Karel se však ze svých úspěchů dlouho netěší. Krátce na to Napoleon dosáhne odvety. V bitvě u Wagramu 6. července 1809. Jeden současník oplakával četné oběti, znetvořené prachem a ranami, s roztříštěnými údy, umírající v nesnesitelném vedru. Napoleon byl opět pánem Evropy. Mohl válkou vyčerpaný lid doufat v mír? Napoleon převzal z ruky starosty klíče od města Vídně. Počínal si otevřeně a umírněně. Poskytl Vídeňanům více svobody než císař. Podle Schönbrunnského míru se muselo Rakousko smířit s velkými územními ztrátami. Bylo například zcela odříznuto od Jaderského moře. Na tuto porážku reagovala dynastie Habsburským řešením. Udělala Napoleona členem rodiny. Imperátor se oženil s dcerou rakouského císaře Marie Luisou. Mezi Schönbrunnem a Versailles se uzavřel kruh. Napoleon zahájil svou životní dráhu jako militantní revolucionář, zakončil ji jako legitimní milenec neteře Marie Antoinety, napsal André Mouroy. Svazek s Napoleonem však mohl být jen příměřím. V roce 1812 bylo Rakousko vtaženo do nejnebezpečnějšího Napoleonova podniku, válečného tažení do Ruska. Do carské říše vtrhlo 600 tisíc mužů, největší armáda, jakou kdy svět viděl. Přesto zimní ústup z Moskvy skončil katastrofou.
přežil jen zlomek počtu vojáků. Přesně o rok později Napoleonova hvězda zapadla. Bitva národů u Lipska trvala 3 dny, padlo přes 120 tisíc mužů. 3 vítězné mocnosti, Rusko, Prusko a Rakousko, přislíbili svým vyčerpaným národům konec násilí. Před 2 desetiletími vyvolalo revoluční hnutí vlnu válek. Nyní Evropa oslavovala návrat ke starému pořádku. Napoleon abdikoval a odešel do exilu na ostrov Elba. Kde selhali zbraně, tam převzala velení diplomacie. Napoleonův nejtvrdší politický protivník se jmenoval Metternich, původem z Poríní, povoláním rakouský ministr zahraničí. V roce 1814 sezval vládce, knížata a státníky ze všech částí Evropy do Vídně na velký mírový kongres. Celkem 10 000 hostů, kteří udělali velkou díru do státní pokladny, ale vídeňské hospodářství výrazně ožilo. Mnohé z korunovaných hlav se pramálo starali o politickou drobnou práci. O to snadněji mohl Metternich tahat za nitky v tajných výborech anebo v zákulisí slavnostních večeří a maškarních plesů. Kongres tančí se stalo okřídleným rčením. Metternich tančil a udával takt. Jeho idea evropské rovnováhy odpovídala také zájmům Anglie, kterou zastupoval vévoda z Wellingtonu a ministr zahraničí Castlereagh. S vídeňským kongresem mohl být také spokojen francouzský ministr zahraničí Talleyrand. Jeho poražená země byla přece potvrzena jako velmoc. Mír za každou cenu? Malé země padly za oběť diplomacii, například Polsko, o které se dohadovali Rusko a Prusko. Ohledy na rovnováhu zvítězily nad veškerou touhou po odvetě. Mírovou smlouvu si však nevynutil otec konference Metternich, ale Napoleon, který se překvapivě vrátil z Elby a Evropu opět ohrozil válkou. Devátého června 1815 byly podepsány kongresové dokumenty. Obnovili staré hranice tak, jak existovaly před revolučními válkami. Z někdejšího říšského území vznikl německý spolek, který posílil svou nezávislost na habsburské monarchii. Napoleon se pokusil ještě jednou uchvátit moc a jako obvykle se snažil rozhodnout silou zbraní na bitevním poli nedaleko Bruselu u Waterloo. Věděl, že musí zvítězit, aby rozbil mezinárodní alianci. A Evropa tuto výzvu přijala. Tak se 18. červen 1815 stal pro Napoleona a jeho velkou armádu osudovým dnem. Angličan Wellington vyměnil hladký vídeňský parket za močály u Waterloo. Po prudkých pozičních bojích spojí své jednotky s pruským vojskem vedeným generálem Blücherem. Francouzi musí před útokem spojenců ustupovat. Napoleonova porážka byla spečetěna. Jeho poslední pokus stál 50 tisíc lidských životů. Krvavá daň, která dala zapomenout, že Napoleon také udělal něco dobrého, že svému národu dal občanská práva a svobody. Roku 1815 po bitvě u Waterloo začala nová éra. Vše, co se událo po roce 1815, patří do všedních dějin, prohlásil Metternich, který tyto všední dějiny jako státní kancléř řídil, zatímco císař František se spokojil s tím, že reprezentoval trvání dynastie. Avšak velká doba Habsburku skončila. Reformní dílo Josefa a Leopolda ztroskotalo, neboť prozatím zvítězila reakce. Ztroskotaly také snahy Marie Terezie posílit pozici Rakouska vůči Prusku a západní Evropě. Po zániku svaté říše římské byla habsburská monarchie vytlačena na okraj Německa.
Politická rovnováha však dál závisela na silném Rakousku ve střední Evropě. Poslání Habsburků se mělo naplnit v podunajském prostoru. Viděli jste třetí část rakouského dokumentárního cyklu Habsburkové, díl třetí, nové poslání, úkol ve střední Evropě. České znění připravila tvůrčí skupina Petra Zvoníčka. Spolupracovali Taťána Jandourková, Jan Kačer, Petr Lenděl, Jiří Majksner, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová, Miloš Slonek a Jitka Kučerová. Česká televize, 1998. Přísnými mravy, panovačnost s oddanou zbožností. Po celou dobu její vlády bylo náboženství určující linii její politiky. Přesto mnoho jejich reform směřovalo proti přímému vlivu katolické církve. Duchovenstvo mělo jako všechny ostatní stavy podléhat světské moci. Marie Terezie sekularizovala školství a zavedla povinnou školní docházku podle zásady: škola je a zůstane politikum, to znamená součást veřejného života. Tak byla již připravena cesta k josefinismu. Temná kapitola věku světla. Odpor Marie Terezie vůči jinověrcům, zvláště židům. Neznám horší mor pro stát než tento národ. Jednou uprostřed zimy nařídila vyhnání českých židů z Prahy. Teprve po protestech v mnoha částech Evropy své nařízení odvolala. Marie Terezie byla vyloženě netolerantní. Nicméně k jejím nejbližším důvěrníkům patřil muž bez předsudků. Konvertovaný žid a svobodný zednář Josef von Sonnenfels proslavil se nejen jako právník, ale také jako spisovatel a spoluzakladatel vídeňského Burgtheatru. 4 desetiletí spravoval tento muž státní záležitosti. Václav hrabě Kounic, obratný diplomat ze staré školy a politik s výhledem do budoucnosti, dosáhl změny aliancí velkého usmíření mezi Rakouskem a Francií. Kounic dominoval zahraniční politice, podílel se však také na vnitřních reformách. Marie Terezie měla při volbě svých rádců v skutku šťastnou ruku. Vídeň v 18. století. Císařské hlavní město skýtalo pestrý obraz plný kontrastů. Mezi přepichem šlechty a bídou dělníků se rozvíjelo zámožné a sebevědomé měšťanstvo. Marie Terezie však nepustila otěže z rukou. Před svou všemocnou matkou se Josef často uchyloval k útěku. V roce 1769 odjel ke svému bratru Leopoldovi do Itálie. Leopold byl zjevně miláčkem štěstěny. Své schopnosti mohl prokázat dříve než Josef. Vše, co měl císař v plánu pro celou monarchii, velkovévoda už uskutečnil ve Florencii, výkladní skříni Toskánska. Vztah obou bratrů nebyl bezkonfliktní. Mladší se cítil stále poručníkován a kontrolován. Josef však Leopoldovi důvěřoval. Leopold se svou rodinou se usadil ve Florencii. V paláci Pitiů, někdejším knížecím sídle Medičejských, se nyní rok co rok rodil malý Habsburg. Toto
rozrůstající se potomstvo přišlo Josefovi velmi vhod. Jen dál, milý bratře, přiváděj na svět zdravé děti, státu to poslouží a já jsem zbaven povinnosti mít ženu. To napsal císař, který v mládí dvakrát ovdověl a již netoužil po radostech manželského života. Jeho vášeň pro cestování však nezeslábla. Josef, jak se říkalo, vládl z dostavníku. V roce 1777 se vydal do Paříže jako vždy inkognito pod jménem Falkenstein. Bez jakékoliv obřadnosti navštěvoval nemocnice, obchodní a soudní instituce. Chtěl prověřit státní teorie francouzských osvícenců v praktickém životě. Josef však také přijel navštívit svou sestru Marii Antoinetu, která žila ve Versailles. Marie Terezie uplatňovala v skutku evropskou sňatkovou politiku. Bez ohledu na city svých dětí. Štěstí jim to však nepřineslo. Usmíření mezi Habsburky a Bourbony bylo stvrzeno královským manželským svazkem. Marie Terezie provdala svou nejmladší dceru Marii Antoinetu za Ludvíka 16. Všechny pohledy byly upřeny na Versailles. Jak si Rakušanka povede jako francouzská královna? Abychom se bavili. Obraz od arcivévodkyně Marie Kristýny zachycuje habsburskou rodinu v úplném soukromí. Marie Antoaneta se sourozenci při mikulášské nadílce. Císař v pantoflích, láskyplně obsluhovaný svou ženou. V každodenní politice hrál František Štěpán jen vedlejší úlohu. Měl však organizační talent a ekonomické schopnosti, které většina Habsburků postrádala. František Lotrinský nedělal dluhy, ale zisky. Spekuloval na mezinárodní burze a své peníze investoval do výnosných obchodních a zemědělských projektů. Čeho se František Štěpán dotkl, měnilo se ve zvonivé mince. Tyto mince však nesly portrét jeho ženy. Tereziánský tolar dlouho platil jako nejlepší měna světa. Jaká to hudba pro uši vídeňských finančníků. V Berlíně se ozývaly tiší tóny. Fridrich II. Je vyluzoval na svou flétnu. Pruský král jako milovník krásného umění chtěl tak vyvrátit mínění svých protivníků, kteří v něm viděli jen válečníka a agresora. Pro Marii Terezii zůstal netvorem, monstrem. Jeho hrou se nenechala očarovat ani v období míru. Monstrum anebo syn můz. Fridrich byl snad obojí v plné protikladnosti. Myslel jako filozof a jednal jako panovník. Vládl autoritářsky, avšak jeho činy a myšlenky byly protchnuty duchem osvícenství a sám se snažil vtělit tohoto ducha do politiky. S Voltairem, nejbystřejším mozkem své epochy, navázal krátké, především intelektuálně přínosné přátelství. S pronikavým úsudkem tohoto Francouze mohl Fridrich poměřovat svou vlastní státnickou moudrost. Zámek Sanssouci v Postupimi. Zde sídlil král, jen chtěl být prvním služebníkem státu. Při přeměně Pruska prokázal Fridrich skutečnou politickou velikost. Jeho reformy byly příkladem pro celou Evropu. Zavedení povinné školní docházky, náboženská tolerance, ochrana cizinců pronásledovaných a vyhnanců. Za války i v míru měl Fridrich Veliký na zřeteli jen jeden cíl, prospěch Pruska. V roce 1756 je Prusko už téměř jednotným státním útvarem, když opět vzplane boj o Slezsko. Fridrich předejde své protivníky vojenskou ofenzívou. Vítězství se střídají s porážkami a Prusko bojuje 7 let o svou existenci.
kdo pro sebe rozhodne poslední bitvu. Fridrich Veliký anebo Marie Terezie. Marie Terezie, stejně jako Fridrich, by do bitvy nejraději vytáhla sama. Tato sedmiletá válka byla její odvetou. Fridrich boj začal, ale ona ho vyprovokovala. Marie Terezie chtěla získat Slezsko zpět za každou cenu. Fridrich musel uhájit Prusko v celé jeho nově nabité velikosti. Oběma šlo o svrchovanost nad střední Evropou. Jejich spojencům šlo o mnohem víc. Tyto aliance se od základu změnily. Anglie a Holandsko stály nyní na straně Pruska, zatímco Rakousko podporovali Rusko a Francie. Anglie a Francie však vedly vlastní válku o zámořské kolonie. Na evropských bojištích se rozhodovalo také o osudu Ameriky. Sedm let krveprolití, avšak žádný strategický průlom. Prusko schudlo a vyčerpalo se. Rakousko bylo vysílené a vysoce zadlužené. V roce 1763 je konečně uzavřen mír. Slezsko zůstává v pruském držení. Po všech ztrátách došla Marie Terezie k názoru. Lepší průměrný mír než šťastná válka. Její manžel František Štěpán se však zaručil zastát veškerým svým soukromým majetkem a umožnil tak finanční ozdravení monarchie. Roku 1765 cestuje císařská rodina do oblíbeného Tyrolska, do Innsbrucku. Je ohlášena knížecí svatba a s ní také jedna politická událost. Ve velkoryse postaveném innsbruckském Hofburku se nekoná jen předání nevěsty, ale také předání území. Druhý syn císařského páru, Petr Leopold, si bere Španělku Marii Ludviku a dostává od svého otce velkovévodství toskánské. Vzpomínal František Štěpán na to, že téměř před 30 lety navštívil Toskánsko s Marií Terezií, na počátku jejich dlouhého, velmi harmonického manželství. On, císař, se spokojil celý život s úlohou prince a manžela a respektovala radost své ženy zvládnutí. Při slavnosti v Innsbrucku ho zastihla smrt. Marie Terezie již nikdy neodložila smutečný šat. Její bolest byla nesmírná, ale úřad měl přednost. Císař je mrtev, ať žije císař. Josef II. Nastoupil po svém otci a prohlásil: velké věci se musí uskutečňovat naráz. Opravdové vyhlášení boje 24-letého muže. Spoluvladař Marie Terezie dává od začátku najevo, že chce také společně vládnout. Ze společného vlastnictví koruny odvozuje právo, dokonce povinnost, obnovit stát a jeho heslo zní: vše pro lid, nic prostřednictvím lidu. Josef II., jak ho viděli jeho podaní, jednomu moravskému sedlákovi vzal z rukou pluh a sám oral pole. Obraz orajícího císaře měl velkou propagandistickou cenu. Pro Josefa byla celá monarchie polem pro jeho reformy. Tento revolucionář z boží milosti daroval státu mnohamilionové dědictví po svém otci. Drasticky omezil náklady na udržování dvora, otevřel pro veřejnost císařské obory a zahrady. Jeho zájmy se soustředily na blaho státu a jeho obyvatel a přece o něm Marie Terezie říkala: jak může být panovníkem někdo, kdo nemá rád lidi? 15 let vládli matka a syn společně. Pro oba to byl bolestný proces, konflikt generací a světových názorů. Marie Terezie patřila ještě do doby baroka, zatímco Josefa utvářely myšlenky osvícenství. V tomto období se rychle střídalo světlo a stín. Kadeře
museli pryč. Nemravnost byla tvrdě trestána. Nad ctnostný život občanů dohlížela zvláštní komise. Cizoložníci platili vysoké pokuty. Hříšné ženy byly zavírány do kláštera. Na druhé straně Marie Terezie zrušila mučení. Humanitární čin, na nějž měl jistě vliv Josef II. Při svých reformách jednala pragmaticky, bezpečně vedená instinktem. Bez pochyby také usilovala o spravedlivější uspořádání společnosti. Mechanický tkalcovský stav, významný vynález 18. století. Technickému pokroku odpovídala hospodářská a společenská změna. Pro řemeslníky se staly ostrou konkurencí manufaktury, které vyráběly masově a tudíž levněji. V této raně průmyslové době vznikly dvě nové vrstvy. Námezdní dělníci jako předchůdci městského proletariátu a podnikatelé jako předchůdci moderní buržoazie. Stanovila si Marie Terezie tuto výzvu? Svůj plán centrálně řízené ekonomiky nemohla v mnohonárodnostní říši uplatnit. Avšak tovární výrobu podporovala ve všech částech monarchie a rovněž nechávala stavět vzorová sídliště pro dělníky. S vlastním lékařem a učitelem a s továrním kostelem, protože Marie Terezie především pečovala o blaho duší svých podaných. Plně v tradici Habsburků vyznávala oddaně katolickou víru. Marie Terezie spojovala radost ze života s Česká televize uvádí rakouský dokumentární cyklus Habsburkové. Historie jednoho evropského rodu. Podstatou dějin je změna. Pouze v pohybu, ať je jakoli bolestný, je život. Jakob Burckhardt. Díl třetí. Nové poslání, úkol ve střední Evropě. V roce 1740 zemřel císař Karel VI. S ním zanikla mužská linie Habsburků. Po třech stoletích nepřetržité vlády nyní hrozila ztráta koruny a moci. Zdálo se, že dynastie je u konce. Karel VI. Uzavřel smlouvy s celou Evropou, aby zajistil následnictví své dceři Marii Terezii. Tato mladá žena, žijící ve šťastné manželství s Františkem Štěpánem Lotrinským, byla již dávno pro tento vysoký post předurčena, ne však připravena. Dodrží smluvní partneři své slovo? Z Bavorska přišel nepřátelský signál. Nebylo to poprvé, co se Wittelsbachové postavili proti Habsburkům. Rodinné svazky nebyly překážkou, právě naopak. Ze svého sňatku s Marií Amálií Habsburskou odvozoval bavorský kurfiřt Karel Albrecht svůj legitimní nárok na císařskou korunu. V tomto smyslu se vykládaly starší dokumenty. Karel Albrecht se již nechal portrétovat v póze panovníka a svému sídlu, zámku Nymphenburg, dodal imperiálního vzhledu. Jedno bylo jasné. Samotné Bavorsko nemohlo být pro Rakousko nebezpečné. Co když si ale najde spojence?
například Francii, která často vystoupila jako ochránce Bavorska, tradičního protivníka rakouského domu. Ve Versailles sice byly smlouvy Karla VI. Uznávány, ovšem diplomacie 18. století přistupovala k úmluvám a ujednání bez skrupulí. Její síla spočívala v obratné volbě slov, v dvojznačné formulaci. Tak se říkalo, jménem krále Francie uznává úpravu dědické posloupnosti, ovšem pouze pokud tím nebude omezeno právo třetího. Tím vyslal Ludvík 15. Marii Terezii zřetelné varování. Politickou mapu Evropy utvářela rovnováha sil. Nyní však vypukl v říši zápas o následnictví a habsburská monarchie se ocitla v nejvyšší tísni. Vedle Bavorska, které vyhlásilo rakouskou válku a bylo výrazně podporováno Francií, se objevil nový silný soupeř, Braniborsko, Prusko. Ostrý profil jeho politiky se nikterak nekryl s jeho geografickými konturami. Prusko sestávalo z izolovaných, rozptýlených provincií, byl to roztříštěný státní útvar, který toužil po sjednocení. Pruská expanze začala až koncem 17. století. Vojenské úspěchy doprovázel hospodářský rozkvět nové územní mocnosti. Řídce osídlená země se vyvinula v modelový stát s rychlým růstem obyvatelstva a zvyšujícími se příjmy. V Prusku vládli Hohenzollernové, jejíž ctižádostivost Habsburkové až příliš dlouho podceňovali. V roce 1740 došlo v Berlíně, stejně jako ve Vídni, ke generační výměně. Marie Terezie byla kdysi málem provdána za mladého muže, jenž nyní nastoupil na pruský trůn jako Fridrich II. A zatímco ona teprve hledala podporu, Bedřich se již připravoval k úderu na Rakousko. Ihned jsem se rozhodl požadovat Slezské knížectví, na něž můj rod měl velice odůvodněná práva, napsal Fridrich II. Ve vzpomínce na svou první válečnou akci. Rok 1741. Rakousko je napadeno ze všech stran. Stát a armáda však stojí před zhroucením. V této situaci odjíždí Marie Terezie do Bratislavy, aby se nechala korunovat za uherskou královnu. V průběhu dějin Uhři opakovaně vystupovali proti rakouskému domu. Nyní však byli povoláni, aby habsburskou monarchii zachránili. Marie Terezie potřebovala peníze a vojáky a uznání svého manžela Františka Štěpána jako spoluvladaře. Toho všeho dosáhla až po dlouhých a úporných jednáních. Její korunovace 25. června 1741 se však změnila v triumf. Zapomněla snad v tomto slavnostním okamžiku, že její existenci ohrožují evropské armády. Její manžel, František Štěpán Lotrinský, se obřadu nesměl zúčastnit. A tak se jako ostatní měšťané tísnil v bratislavských uličkách, aby alespoň spatřil toto nádherné divadlo. Nakonec vyjela Marie Terezie podle starého zvyku na korunovační pahorek a pozvedla meč do všech čtyř světových stran jako výraz ochrany a zároveň požehnání. Přinejmenším uherskou korunu ji už nikdo nemohl upřít. Pocházeli z divokého východu Uher a všude, kam přišli, šířili strach a hrůzu. Panduři, elitní vojáci Marie Terezie. Bojovalo se na mnoha frontách, neboť každá válčící strana měla silné spojence. Bavorsko a Prusko vytvořili alianci s Francií a Španělskem, za Rakousko bojovali Anglie, Holandsko a Polsko. V zájmu evropské rovnováhy nesmělo být vítězů ani poražených. Ale jak blízko k sobě byly štěstí a neštěstí. V roce 1743, kdy se Marie Terezie ubírala po staré královské cestě Prahou, byl konec války ještě v nedohlednu. Nepřátelé Habsburků v říši zvolili za císaře Karla Albrechta z rodu Wittelsbachů. Panovníka bez lesku, který po třech nevýrazných letech vlády zemřel a udělal místo Františku Štěpánovi Lotrinskému.
Marii Terezii zůstaly zachovány všechny ostatní tituly a úřady monarchie a tím i vlastní výkon moci. V roce 1743, kdy se Marie Terezie vydala na korunovaci na Pražský hrad, ještě nevěděla, že nejbohatší provincie monarchie, Slezsko, bylo ztraceno ve prospěch Pruska. Nikdo jí však nemohl vzít jistotu, že ve válce i v míru je pro své národy jedinou povolanou. A tak přijala českou korunu v pyšné pokoře s následujícími rozhodnými slovy. Tato koruna je těžší než ta v Bratislavě, vypadá jako šaškovská čepička. Její majestát měl lidské rozměry. To je dobře vidět na monumentální stavbě, která měla reprezentovat její vládu. Zámek Schönbrunn na okraji císařského sídelního města Vídně. Marie Terezie začala se stavbou 4 roky po nástupu k moci a uprostřed války. Všechny korunní země musely poskytnout zvláštní poplatky. Ze Schönbrunnu měly být Versailles, Habsburské říše, ale útulnější a intimnější. I v dobách, kdy musela Marie Terezie tvrdě bojovat, přiváděla pravidelně na svět děti. Ihned po začátku války se narodil Josef, dlouho vytoužený následník trůnu. Celkem dala Marie Terezie život 16 dětem, z nich 6 zemřelo předčasně. Nebyla to jenom radost z mateřství, ale také starost o zachování dynastie. Nové habsbursko-lotrinské pokolení muselo vzkvétat a přinášet mnohé plody. Její domácky vedený dvůr se nápadně lišil od nesmírné marnotratnosti jiných knížecích domů. A společnost, k níž sama patřila, posuzovala bez pokrytectví. Žijeme na tomto světě proto, abychom pro naše spoluobčany konali dobro. Naše úloha je nanejvýš odpovědná, neboť zde nejsme sami pro sebe a už vůbec ne proto,